Honem, pojď. Kde je táta? Kde je táta? Kde je táta? Kam šel táta? Kam šel táta? Pojď, budeme ho najít. Tam je, hele, tam. Utíkej. Utíkej. Táto. Táto, opatrně. Pojď, honem. Kde je táta? Kde je táta? Tady je, Niko. Co to máš? Dáš klacík tátovi? Tak mu ho dones. Tiene xelo? Xelo, ne? Where's the rose garden? There's rose garden. I'm not sure.